Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. Je to doba, kterou jsem žil. To, co bylo pro mě důležité, že ty scénáře a ty příběhy strašně dýchaly pravdou. Kolik si říkal, že mají tam dole čistýho času na to hledání? 2 minuty asi. Velmi mě bavilo točit na Orlíku. Tam dole bude kolem 5 stupňů. Točili jsme to přesně v ten istý deň, kedy vlastně vytiahli prvý sud. Len s tým časovým odstupom. Něco tady je? To bylo taký zvláštní pocit byť na tom istom mieste, vlastně prežívať to isté, čo prežívali tí policajti a tí banskí záchranári, kedy sa začalo rozlusknúť tento prípad. Stalo se to před 5 rokama, kdy jsme měli afterparty po maturitním plese. 5 let je web seriál, Tereza obviní Davida, spolužáka z Gimplu. Ty jsi mě znásilnil. Ty vole, to není pravda. Ty to víš, já to vím taky. My vlastně sledujeme rovnoceně v obě ty perspektivy. Jsem tam byl, vole, se po tobě plazila, jak nevím co. Do poslední chvíle nevíme, kde je pravda. Ty se na mě zlobíš, že pak mezi námi už nic nebylo? Myslím si, že se nám snad podařilo najít nějaký empatický vhled do těch obou perspektiv. Nejsi žádný úchylné. To byl určitě jeden z mých cílů, vsadit to zajímavýma lidma, který zatím nebyli tolik vidět. Já tě miluju, Emo. Tíny v mlze je kriminální seriál, který se odehrává v Ostravě. Hlavními postavami jsou kriminalistka Magda Malá, jejím parťákem je Martin Černý. Doufám, že nenastane situace, kdy spolu půjdeme do akce. Kromě případů, které vyšetřují ti kriminalisti, tak jsou tam i ty jejich osobní životní příběhy. Nemůžu se dovolat Máti ani Amálce. Znáš ji, já si nechala mobil doma. Jsem doma, tady nejsou. I je tam taková jedna linka, kdy propuštěný recidivista, kterého právě dostala za mříže ta hlavní postava, tak se jí chce pomstit. A neřvi, stejně tě nikdo neuslyší. Český lev 4. března na ČT1.